tak byl pirátský poslanec pan Ondřej Profant. A my k němu máme dokonce video, které osvětlí, pokud jste to náhodou nezaznamenali, proč mi v té síti uvízl. Zeptat, až bude teda po volbách, tak co my jako občané můžeme udělat pro to, aby ten legislativní proces se urychlil a nečekali jsme zase 3 roky na to, až se dostaneme do prvního čtení. Děkuju. Já si dovolím vzít slovo. Tak ten problém je zcela jednoduchý. Sněmovna je plná konzervativních bílejch páprdů a velká část inklinuje k fašismu. A jako v této situaci je to prosazovat docela těžký. A kdo tomu nevěříte, tak se podívejte na projednávání prvního čtení manželství pro všechny. Já vždycky, když se pustím do toho a s Xaverem se do toho pouštíme v podtrženo sečteno, když se pouštím do toho, že někoho jako posuzuju podle vzhledu nebo podle toho, co má na sobě a tak, takže se mi to vždycky vrátí jako bumerang. Ale v tomhletom případě se tomu vyhnout nejde a já moc nechápu, jak může pan Profant mluvit o páprdech, když on sám jako mladý, tuším, že asi 33-letý kluk, prostě vypadá jak ten nejposlednější tatík. Jo? Proč pro boha někdo, kdo takhle vypadá, tak mluví o bílejch páprdech? Proč tam plete to slovo bílý za situace, kdy on sám je běloch? Je to něco, za co by se jako měl stydět? Nebo je to něco, co chce změnit? Prohlásí se černochem? Co to pro boha v téhleté situaci má jako vůbec za význam? Teď ho vidíte, jo? Teď ho tam vidíte na té fotce, tak prostě posuďte. Já mám pocit, že někteří jeho výrazně starší kolegové v poslanecké sněmovně nevypadají zdaleka tak páprdovitě, jako vypadá on, takže mám pocit, že tady se trošku střelil do vlastní nohy. A další zajímavá věc je ta nálepka fašismu. Mě vždycky se v téhleté souvislosti chci zeptat, jako se ptal major Terasky, prostě a co si představujete pod takým slovem fašismus? Jo? Co to prostě je? To přece není nějaká nálepka. Byť se to z toho snažíte udělat, ale není to nálepka. To je záležitost, která má naprosto jasné svoje vymezení. A to, že se toho ty svoje názorové oponenty snažíte vyškrtnout z jakékoliv slušné politické diskuze tím, že onálepkujete jako fašisty. To je prostě něco, co je nehorázný a nemělo by to vůbec mít v české politické diskuzi svoje místo. Takže tentokrát musím říct, že do rubriky ať si pindá rozhodně patří se svými bílými páprdy a se svým fašismem i pan Profant. Mimochodem, vzpomeňme si na všechny tyhle výroky, vzpomeňme si na bílé páprdy, vzpomeňme si na pana Michálka, vzpomeňme si na výroky pana Bartoše, vzpomeňme si na pana Ferjenčíka, o kterém jsme tady mluvili v jednom z minulých streamů velmi sáhodlouze. Takže vzpomeňme si na všechny tyhle věci a najednou vidíme, že to nejsou nějaké dezinformace a nejsou to nějaké dezinformační maily, ale že to jsou piráti sami, kdo se střílí do vlastní nohy a kdo si sám pod sebou řeže větev. Mně se tedy chce říci díky bohu, ale pro ně to pochopitelně dobrá zpráva není, protože pak si můžou najmout i toho nejlepšího spin doktora, což je mimochodem aktuální zpráva z dneška, že si najali nového kampaňového mága, který má tady pomoci s tím propadem preferencí, ale spíš to vypadá na to, že by si Piráti potřebovali najmout nějaké nové politiky a nějaké nové tváře, které se nebudou dopouštět takových výroků, jakým jsme se tady věnovali dneska i v těch předchozích streamech. Takže to je rubrika Ať si pindá pro dnešek.